Ve svém příspěvku bych vám chtěl představit organizaci JCMM. Tato organizace byla založena v roce 2005, to bylo ještě pod názvem Jihomoravské centrum pro mezinárodní mobilitu. A tehdy to byla malá organizace, která měla za úkol podpořit mobilitu studentů a programy, které pomůžou studentům přijít studovat na Jižní Moravu. Postupně ale organizace se začala zabývat i podporou nadaných, takže v současné době již vlastně je to organizace střední velikosti, která má kolem 35 stálých zaměstnanců a 350 lidí, kteří s námi spolupracují na krátkodobé kontrakty a náš rozpočet přesahuje 70 milionů korun. Máme 5 zakladatelů, je to Jihomoravský kraj a 4 největší univerzity v Jihomoravském kraji a v Brně, tedy Masarykova univerzita, Vysoké učení technické, Mendelova univerzita a Veterinární a farmaceutická univerzita. Hlavní sídlo máme v Brně, máme 4 pobočky, které jsou lokalizovány v Jihomoravském kraji a také 3 pobočky v zahraničí. Naším hlavním cílem je vlastně implementace regionální inovační strategie v oblasti lidských zdrojů, což znamená zjednodušeně, že pracujeme na tom, aby lidé, kteří posouvají svět, který je kolem nás a posouvají ho kupředu, měli vše, co pro svůj rozvoj potřebují. Naše cíle se dají rozdělit do 3 oblastí. Takovým největším a možná hlavním cílem je podpora talentovaných žáků a studentů v Jihomoravském kraji. Snažíme se ale také, aby do Jihomoravského kraje přicházeli talentovaní studenti a vědci. Je to jednoduše proto, protože Jihomoravský kraj je orientovaný hodně na vědu a výzkum a pouze z vlastních zdrojů nejsme schopni vlastně zajistit dostatek vědců a dostatek lidí, kteří pracují ve výzkumu. Díky této podpoře také sem vlastně přichází zahraniční firmy s vlastním výzkumem a to vytváří prostředí, které je příznivé pro příchod dalších firm, které jsou v oblasti high-tech a které vlastně vytváří vysokou přidanou hodnotu. A hlavním cílem je vlastně nakonec zlepšit život v Jihomoravském kraji, zlepšit to, jak to v Jihomoravském kraji vypadá, zlepšit ekonomiku kraje. A důležitým cílem samozřejmě proto je i podpora rozhodování v další kariérní dráze. Toto se týká samozřejmě jak žáků a studentů, tak ale také dalších lidí, kteří jsou již dospělí a kteří se rozhodují, kterým směrem se budou orientovat. Naše aktivity bychom mohli rozdělit do 4 oblastí. Jedna část se zabývá tedy nadanými a talentovanými žáky a studenty. Máme také programy, které jsou cíleny na učitele, a to zejména v oblasti matematiky a technického vzdělávání. Máme velké množství programů pro studenty vysokých škol a také vědce a, jak jsem již zmínil, důležitou částí naší činnosti je kariérový rozvoj. Zkusím v krátkosti popsat, co ty jednotlivé oblasti znamenají. Jedním z programů, které máme, a ten program patří mezi nejstarší programy, které administrujeme, je program, který nazýváme Podpora nadaných studentů. Zjednodušeně se jedná o to, že každým rokem pečujeme individuálně o zhruba 120 žáků a studentů, kteří od nás dostávají jednak finanční podporu, jedná se v současnosti asi o 36 000 korun ročně, a to až po dobu 7 let. To znamená, ten student může dostat, řekněme, 250 000 korun, které může použít pro svůj osobní rozvoj, může si zaplatit poplatky na konference, může si koupit lepší počítač, může si zaplatit různé kurzy, může si koupit literaturu a každý rok tento student samozřejmě také musí reportovat, jak se zlepšil. My každého studenta sledujeme, kromě peněz jim samozřejmě poskytujeme ještě možnost účastnit se námi organizovaných přednášek, pořádáme pro ně vzdělávací aktivity a semináře a snažíme se také síťovat
mezi sebou a také vlastně s lidmi na vysokých školách, kteří mají zájem o to pracovat s takovými žáky a studenty. Ten program je určen pro mladé lidi od 14 do 23 let a ten žák tam může být, nebo student tam může být až po dobu 7 let. Pro žáky, kteří jsou na středních školách, máme program, kdy podporujeme jejich vlastně první vědecké projekty. Existuje soutěž Středoškolská odborná činnost a my se snažíme, aby žáci, kteří se této soutěže účastní, aby jejich práce byla co na nejlepší úrovni a aby jim umožnila vlastně takový první start do oblasti vědy. My každým rokem najdeme řadu spolupracovníků na ústavech akademie, ve firmách, které mají svůj vlastní výzkum a zejména na vysokých školách. A tyto lidi se snažíme propojit se studenty. Každý rok se takto vypíše zhruba 140 témat. My 65 nejlepších z nich podpoříme finančně, je to částka až 35 000 korun, takže ten student má vlastně prostředky na to, aby mohl tu práci realizovat. A každým rokem vlastně zjišťujeme, že ta podpora vede k tomu, že ty práce jsou výrazně kvalitnější než práce třeba studentů, kteří takovou podporu nedostávají. Každým rokem studenti námi podpoření získávají velké množství zlatých medailí na celostátní úrovni. Je to většinou třetina až polovina všech zlatých medailí a to v situaci, kdy se vlastně toho finále účastní po jedné práci z každého kraje. My samozřejmě ty studenty taky učíme, jak prezentovat ty své práce, jak je napsat. A to všechno jim má pomoci v tom, aby do budoucnosti se naučili vědecky pracovat. Pro motivované studenty máme specializované exkurze na vysoké školy. Jde nám v zásadě o to, aby žáci na středních školách dopředu věděli, jaký obor budou studovat, co je tam čeká. Mohou si zkusit věci, které na středních školách dost dobře realizovat nejde. Máme na ně například programy, kdy si můžou zkusit pitvu, můžou si zkusit pracovat s elektronovým mikroskopem. Samozřejmě není to prostá exkurze. Každá ta exkurze má zpracovanou metodiku, má tam pracovníky z vysokých škol, kteří se těm studentům věnují. A ten student taky musí reportovat, co se tam naučil a jak se tam naučil. Organizujeme soutěže typu Entropy nebo Robotiáda. Například Robotiáda je v současnosti největší robotická soutěž pro žáky 2. stupně základních škol ve střední Evropě. Každoročně se účastní jejich finále zhruba 650 dětí a dalších účastníků. Ale tohle všechno, byť už je to činnost rozsáhlá, vlastně zjišťujeme, že ještě stále není dost a proto jsme v současnosti připravili nový projekt k podpoře nadaných žáků. V zásadě jde o to, že bychom do budoucnosti chtěli v celém kraji provést plošný screening nadání žáků. Pravděpodobně to bude do budoucnosti na úrovni 4. ročníků základních škol. A chtěli bychom, aby jsme do budoucnosti zachytili každého nadaného žáka v populaci, aby jsme mu dali šanci se rozvíjet a s těmi, kteří prokáží svůj talent, aby jsme jim nějakým způsobem potom mohli později dávat podporu. Není to samozřejmě jenom o prescreeningu, je to i o pomoci rodičům a o pomoci učitelům. Od tohoto projektu si velmi mnoho slibujeme a věříme, že se s ním dostaneme ještě o další kus dále. Máme také programy již v současnosti pro učitele. Snažíme se zlepšit kvalitu matematiky a technického vzdělávání, protože to jsou obory, které jsou vlastně velmi důležité, ale velmi často jsou žáci přesvědčeni o tom, že je to obor obtížný, těžko pochopitelný a pokud prostě neprojeví ti žáci dostatečné nadšení nebo nejsou získáni pro ten obor, tak potom řadu z nich možná ztrácíme. Máme programy kariérového rozvoje, což znamená, že i veřejnost se může vlastně na nás obrátit a konzultovat vlastně své možnosti. Organizujeme databázi kurzů, organizujeme vlastně portál, který rodičům umožňuje vybrat si vhodnou školu. Je to portál výběrškoly.cz. A postupně, jak vlastně ti žáci stárnou, tak jim nabízíme další programy. Máme programy pro bakalářské stupně, to je opět ten program podpory nadaných studentů. A také máme programy pro magistry a doktorandy.
Například projekt Orion nám umožňoval na principu Open Science dávat granty magisterským studentům na opět jejich vlastně první vědecké projekty. Podporujeme talentované studenty, doktorandy. Je znám asi ten problém, že řada doktorandů předčasně končí, protože prostě mají sice nadání a talent, ale stipendia, která vlastně dostávají během svého studia, jsou nízká. My se snažíme každý rok vybrat 25 nejlepších projektů v otevřené soutěži a tyto studenty podpořit dodatečnými stipendii. Jsou to vlastně stipendia, kdy dostane ten student dodatečných 300 000 korun a tomu umožní se věnovat prostě té vědě. Tímto způsobem ovšem také přichází studenti mimo Brno k nám studovat a do tohoto programu se hlásí zahraniční studenti, kteří vlastně díky tomuto příspěvku přichází svůj program PhD studovat do Brna. Abychom zajistili dostatek studentů a budoucích vědců, tak se obracíme samozřejmě i do zahraničí. My provozujeme v zahraničí v současné době například v Rusku a na Ukrajině na univerzitách česká centra, máme tam svého lektora a učíme magistry a bakaláře z té univerzity příslušné česky. A pokud oni chtějí, tak můžou vlastně přijít studovat technické obory, matematiku, IT, případně medicínu, veterinární obory sem do Brna. Pokud jsou šikovní, tak ještě dostanou k tomu stipendium. Máme s tím výborné zkušenosti, zhruba 70% takto vlastně přicházejících studentů potom zůstává pracovat zde v Brně a v Jihomoravském kraji. A jsou to lidé, za které vlastně nemáme náhradu. A pomáhají nám tady vlastně s obsazením všech těch vědeckých míst, které potřebujeme obsadit. Máme také studenty, kteří přichází studovat v angličtině. Pro tady ty studenty ještě nabízíme stipendia do výše 1500 eur na úhradu vlastně poplatku za studium. A takovou třešničkou na dortu je také lákání vědců. Snažíme se sem dostat talentované vědce. Podařilo se nám vlastně napsat několik programů, které jsou kofinancovány z Evropské komise v rámci programu Marie Sklodowska-Curie. A tady ty programy dohromady vlastně sem přitáhly mnoho desítek vědců a celkový objem těch prostředků, které jsme vlastně získali na jejich zafinancování, přesahuje v současnosti 12 milionů euro. A chystá se další projekt, který by měl být vlastně určený na umělou inteligenci a robotiku. To je ten poslední zmíněný projekt SOMOPRO Air, Artificial Intelligence and Robotics. A věříme, že vlastně se nám i nadále bude dařit lákat vědce. Pro zajímavost se můžete podívat, z jakých oblastí k nám přicházejí. Je to z celého světa, často ze Spojených států nebo i z takových vzdálených koutů, jako je Austrálie. Příkladem vlastně naší činnosti, která má určitou logiku, kdy se staráme o žáky a nakonec i o vědce, je například jeden náš kolega, který v současnosti bádá v Brně, je to pan doktor Mráz. A pan doktor Mráz u nás vlastně začínal jako stipendista programu podpory nadaných studentů, dostal první podporu a potom studoval v Brně a časem, když studoval doktorandský program, se stal stipendistou našeho programu Brno PhD Talent a dostal opět podporu. A s touto podporou vlastně se mu podařilo zakončit ta studia a odešel do Spojených států pracovat na Mayo Clinic. Pracoval tam 2 nebo 3 roky a potom přes program SOMOPRO se vrátil zpět do Brna. Získal další grant. V současnosti je mentorem jednoho z dalších stipendistů našeho programu Brno PhD Talent. A ten přínos pro ten kraj je mimo jiné také v tom, že se svým výzkumem získal European Research Council grant, to znamená grant ve výši asi 1,5 milionu euro na svůj výzkumný tým. A tímto způsobem vlastně jakoby i vrátil na tu Jižní Moravu vlastně to, co vlastně do něho bylo nějakým způsobem vloženo. Nebyl nějak nucen k tomu, aby se vrátil, ale ty možnosti, které tady jsou, ho vedly k tomu, že vlastně to, co získal ve světě, zase přišel zúročit sem. A to je vlastně hlavním smyslem naší
existence JCMM jako organizace. To znamená podporovat lidi, aby se rozvíjeli a věříme tomu, že ti lidé potom se budou vracet a pomůžou v rozvoji Jihomoravskému kraji. Samozřejmě každý, kdo přijde ze zahraničí, potřebuje pomoc s tím, aby se zde usadil, aby našel školku pro své děti, aby se domluvil na cizinecké policii. To znamená, doplňujeme tyto služby ještě službami pro podporu mobility. Jsme centrem Euraccess, které vlastně každý rok poskytne několik set konzultací zahraničním vědcům. Já věřím, že ta podpora, kterou poskytujeme nadaným lidem a lidem, kteří hledají vlastně svou budoucí kariéru, má velký smysl. A jsem velmi rád, že ten smysl vidí vlastně i reprezentace měst nebo kraje a že tato reprezentace nás trvale podporuje. Já bych si moc přál, aby do budoucnosti se nám podařilo identifikovat více a více nadaných lidí a aby tito lidé s námi spolupracovali a aby my jsme jim pomohli v jejich rozvoji. Věřím, že toto má smysl a že jedně tímto způsobem se společnost vlastně může posouvat dál. Podporou nadaných lidí, tím, aby se nestrácel jejich talent, tím, aby každý vlastně dělal to, co nejlépe umí. A já věřím, že my jsme organizace, která tomu může napomoci. Hezký den.